Jedna, dva, tři, zkouška. Jak se slyšíme? Zdá se, že dobře. Ahoj přátelé, tady Peky. A já vás vítám u dnešního videa Kingdom Come. Doufám, že jste si včerejší středeční video Kingdom Come užili. Stejně tak, jako jste si užili středeční večerní stream. A my se ocitáme tady v Sázavě. Jak vidíte podle obrazu, jsem docela zakrvácenej, a to proto, že minule jsme s panem Ulrichem bojovali v dolech poblíž, jak se jmenuje ta vesnička? Skalice. A svůj boj jsme vybojovali. Ještě tam byla právě volitelná možnost přemluvit Ulricha, aby šel s náma, tak ještě, že jsme to udělali, protože to bylo docela tuhý. No a teď nám nezbývá nic jiného, než pokračovat v nějakém úkolu. Tak a máme tu... Vždycky dám tap, jak je to možný. Máme tu nějaké věci v Ratajích. Pak tu máme v Sázavě bitvu kovářů. Zase v Ratajích. Tady to dělat nebudu. V Ratajích. A hlavní quest v Ratajích. Tak, tím pádem já se podívám, kolik je hodin. Jsou 4. Moje zdraví je nic moc. Takže já navrhuju, buď se jít vyspat, anebo se přesunout rovnou tady do Ratají. Nájezdníci. To dáme zatím pryč. Zajdi si na Ratajskou faru pro ztracené věci. Co pak se mi ztratilo? Zřejmě si od nějakého nebožtíka nechal důležitou věc hrobnice, už mi to odchodil. No, tak v chatu mi nikdo nepomůže, protože vysílám offline, ale tak když už tady jsme, tak zkusíme svoje štěstí. A zajdeme se tady podívat za kovářem. Ne. Jen se nebojte, takhle jemný maso nikde jinde jen tak neuvidíte. Podívejte, přivoňte, no není to krása. A ne kovářem, ale zbrojířem. Mistr Ota, tak si promluvíme. Bůh tě opatruj, rytíři. Co pak bys chtěl? Ukázal by... Beze vše... Zajímají mě... Nechtěl by se... Takže no. Opravovat neumím. Hej, tak si pokecáme o tom souboji. Mám pro tebe zprávu od kováře Zacha. Jestli tě posílá s další velkorysou nabídkou, tak můžeš zase klidně jít. Neprodám a basta. Ne, jde o jinou věc. Vítek tě chce vyzvat na souboj. Souboj? To se mám s tím frackem prát? Ten Zach se snad úplně zbláznil. Jde o souboj řemesel. Ale kde pak? Jde o souboj vašich, řekněme, výrobků. To zní líp. Souboj bude na mlaty. Žádná krev. Na nejvýš pár modřin a z prohýbaných plátů. Vítkovu zbroj budu mít na sobě já. Hádám správně, že si mám taky zvolit šampiona? Tak teda dobře. Dobře. Teď ještě čas a místo. Ne tak zhurta, mladíku. Mám pro tebe takovej protinám. Zach ti určitě dobře zaplatí. Dejme tomu. Ale já ti zaplatím víc a vyrobím ti Kyrys přímo na míru. Co ty na to? Za to, když budu na tvý straně? No, nevím, co tomu řekne Zach. Ty nastoupíš na Zachově straně a prohraješ. To není moc čestný.
a jeho věčný pomluvy a štvavý řeči jsou projevem cti? Zach se asi chová zbaběle. Co pak chceš být jako on? Dokaž, že jsi lepší. Lepší než ten usmrkanec? Já jsem mistr řemesla, hochu. Dělal jsem zbroje pro pány z Kunštátu. Já nepotřebuju nikomu nic dokazovat. Tak, pomůžeš mi nebo ne? To sotva. Tímhle se špinit nehodlám. Jak myslíš? Ale s mým šampionem stejně prohraješ, takže na tom příliš nezáleží. Takže, řekni kdy a kde. Co, já? To tebe vyzvali, ty rozhodneš. Víš co, mně je to jedno. Zařiď si to s panem Richtářem, stejně by měl vědět co a jak. Nerad bych byl za výtržníka. Dobře. Zatím s Bohem. Něco bych udělal. Souhlasí? Na tohle bych konečně. Výborně. Stráž, platnéř, mistr Ota. No tak, pane platnéři, ať s tebou nemůžu mluvit. Dej Bůh zdr... No, že už všechno mám, měj se. Takže jdeme za Richtářem. Richtáři tady. No, vítej, jsem před chvilkou byl, že jo. Tohle to je jako Richta. Takováhle. Jdu. No tady za tím kostelem je Richtář, když jsem tu byl v té věznici přece. Akorát jak se tam dostanu. Tudy. No, písař. Se poctě. Měj se. Nic. Učtivě zdravím. Děje se tu u vás něco zajímavého? Je tu skoro až pod... Přicházím jménem kováře Zacha. Zach? Co pak ten blázen zase chce? Jestli jsi přišel stěžovat na mistra zbrojíře, tak Zachovi věřit, že jestli mě s touhle jejich žabomyší válkou bude ještě chvíli otravovat, tak dostane pokutu za mrhání mým časem. Tentokrát si nestěžuje. Naopak, vymysleli, jak jejich spor urovnat jednou provždy. Aha, no, to je ovšem přesně to, po čem touží. Máš moji plnou pozornost, příteli. Co navrhujete? Souboj. Kriste, souboj? Jste se pomátli, nebo co? Jindro, ty to říkáš vždycky tak, aby si vyvolal prostě paniku, jo? Neboj se, pane Richtáři. Nikdo neumře. Souboj bude jenom na mlaty. Zachův šampion budu já. Obleču zbroj, kterou ukoval jeho syn, Vítek. Ota má svého šampiona. Kdo padne první, prohrál. No to zní jako náramně řinčivá podívaná. Samozřejmě bych u toho měl bejt, aby nedošlo k nějakým nepravostem. S tvojí přítomností se počítá, pane. Dobrá. Uspořádáme to na rinku před kostelem. Ale kdy? Je to na tobě. Můžem to svolat třeba hned. Tak. Já si něco zařídím. Ještě si musím něco zařídit. Tak honem, hochu. Jsem celý dědečkavý na ten spektákl. Bůh s tebou. Tak, a to, co si potřebuji zařídit, je tohle. Protože, jak jste si všimli, mám fakt jenom půlku zdraví. Ale riskneme to. Můžem to... Jdeme na to. Nechám to vyhlásit po městě. Ty jsi mi přišel vážně.
lidi budou mít povýražení a ještě se zbavím těch věčných hádek těch dvou mameluků. Bůh s tebou. Vážení občané města Sázava, naši obec již předlouho trápil vleklej spor. Jak jistě víte, kovář Zach z klášterního dvora a mistr Platnér Ota Rabštejnský si již nějakou dobu nemohou přijít na jméno. A jež to je mojí povinností richtáře, takovýto spory v obci urovnávat a pečovat o obecný klid, rozhodl jsem se tenhle kovářský spor rozhodnout netradičním, leč pro běžného pozorovatele zábavným způsobem. Jednoduše, prostě je necháme, aby si rozbili držku. Ale protože se nesluší, aby se dva počestní řemeslníci na obecním rinku rvali jako párek kohoutu na hnoji, našel si každý svýho šampiona. Za Zacha, kováře, se dnes bude být Jindřich ze Skalice. A za mistra Otu Rabštejnského bude bojovat... Neříkejte Úry. Představte se nám, pane. Jen připomínám, že souboj je pouze na mlaty a jen do první kapky krve. Ale no tak lidi, mějte rozum. Nechcem tady přece žádný zmrzačení, natož mord. Takže pokud jsou oba pánové připraveni, můžem začít. A mě by zajímalo, jestli budu mít plný zdraví. To by hra pro mě mohla udělat. Hele, mám. Vado, on to není vůbec jako jednoduchý. Chlapče, ty ses to asi někde naučil. Oh! Neříkej, že mi dostal. Co to dělal, ty pitomče? Ten dědek tě úplně znemožnil. Promiň, ale Ota byl prostě lepší. Kurva, měl jsem tušit, že si nemehlo. No, musím vymyslet něco jiného. Ale Richtář říkal, že tohle spor vyřeší. Ticho, nasral si mě a tečka. Teď vypadni, než ti ten mlad přerazím vo hřbet. Ty jeden, viděli jste ho šmejda? Že byli připadli další obchodníky. Ani se ne... Pomoc! Grázl. Ještě jednou si to dáme. Jsem tvé... K tomu... Muž... Jdeme na to. Nech... Pojď ještě...
Ty vado, teď je ještě lepší než předtím. No ale on je fakt dobrý. Ale jak mi to vůbec nejde? Kvéčko, kvéčko, hoď tam kvéčko! Maxuj kvéčko! Kvéčko, kvéčko! Kdy já jedu kvéčko jak blázen. No! Co to dělá? Možná ta zbroj není zas tak dobrá. Prosím, ty teď vypadni. Já to mám uložený po druhý, to je sranda. Já ho chci porazit. Mám nějaký lektvar třeba. Zdravím. No, tak šup. Tomu s... můžem. Jdeme na to. Nechám. Tak. Ale. Ty vado! Ty vogo! Šup. Kvéčko, kvéčko, já kvéčkuju, proč mi to nejde? Neřekl se do první krve? Ty vole. Jak to, že on se tak pěkně vykrývá a já ne? Vidím, mu to úplně krásně jde, jo. A já mačem kvéčku, když vidím, že se napřahuje. Jak to tady zjistím, jak se něco dělá. Kurňa drát. Jako nějaký tutoriál. To někde muselo být přece, ne? Kodex. Tutoriály. Boj. Útok. Kombo zaklesnutí. Jakmile se... Zaklesnutí vaše zbraně zaklesnutí. Jakmile se co nejde. Mačka tlačítko pro útok, aby se přetlačil. Pokud si sneš kryt kvé přímo, doplň. Ve chvíli se ti náhodou zjistí perfektní kryt. Do útoku můžeš také vyhnout. Úzko projdeš načasováním opakem do stran nebo dozadu. Uskočit musíš ve chvíli, kdy se protik napřehuje. Ještě než se ti na ružici objeví zelený štítek, označují okno. Jo. Zdraví. Jdeme na to. Takže normálně jenom se uhnu nebo jdu dozadu. Žádná věda to není. No
Teď se mi to třeba povedlo. Teď třeba ne. Teď taky ne. Ty vogy, ale teď jsem to udělal, jo, teď jsem to udělal pěkně. Tohle to mě prostě sere, tahle ta hra. No hele, on nemá vůbec nic. Hop. Hop. Ty vole, ale když jsem to dělal pěkně. Hop. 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 To bylo pozdě. No já stejně ani nebrznu. Jdeme na to. Kve, maxuj kvéčko! Teď jsem taky dával kvéčko a krásně, úplně nádherně. No já si prostě počkám, než bude útočit. A je to. Nakopal jsi mu prdel, Jindřichu. Dědek si týden nesedne. Teďka všichni vědějí, čí zboží je co k čemu a kdo stojí za hovno. Musím říct, že jsem se zapotil. No to je. Nevadí. Hlavně, že jsi vyhrál. Každopádně, potom se stav pro svoji odměnu. Dobře. Zdravíčko. Mečíř. To vím, že schání, ale má smu. A nikdy. A. Jen tak? Co jsem o něm zaslechla, tak je to prý pěkné škůry. Zastav se v Zachově kovárně pro odměnu. A kde máš kovárnu? Počkej. Já jsem zase trošku dezorientovaný. Tam nemá kovárnu, že jo? Tak jdeme se podívat za rychtářem. Hej. Tak ještě za panem, jak se jmenuje. My už zavříno, ne? Kolik máme? 5 hodin.
No a má to tu výhodu, že mi to vylečilo, že jo? Tak jo, počkáme, kam půjde tady Zach. A dorazíme za ním. Tu odměnu. Já nemám boty. Já nemám nic. Ha! Já to chci celý zpátky. Jak to mám teď jako dát zpátky? No, nějak takhle teda, jo. Škorně. Co tohle? To mám nějaký zničený. Kde je tady nějaký šíč? Tady. No a já jsem tady. Tak tam ještě sjedeme. Kdo ví, kdy Zach dojde domů. Já. Za rinkem, to je úplně vlevo. Zelenina, čerstvá zelenina! Podívej mu pochat a chutě to lehka. Tak, který to je? Tenhle ten. Jestli mi to spraví, když tu Teresku nemám. Pozdrav. Chodovat jako jo, ale... Ale ne takhle. Krejčí. Spravit. Spravit. Vybrat vše. I prstem je opraví, no výborně. A budem smlouvat. Rád bych pro... No... Co bys... Tohle je skor... Jo! Výborně. Takže kabátec. Lobok nechci. A co jsem tu ještě měl? Vesta. Tak, teď vypadá dobře. To si budu muset uložit. A jedeme za Zachem. Jedeme za Zachem. Ha, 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 ha. Doufám, že už tam došel Trumbera. To nemusím čekat. Nedošel, to je on. Kde má tu kovárnu? Tamhle někde. No tak když už takový kousíček, tak přece bych ho tady nenechal. Ty mi tady počkej. Kde on má tu dílnu? Stej, aspoň podívám, jak to mají ty záhonky. To pěkně štve, jak tady jezdím. Vždycky tady přes ty políčka. Trošku se procvičíme. Umím se v kádě. Je to taky prostě feature, jo, umýt se.
se maká. Nebo co to je? Zdravím. Ahoj. Nazdar. Tak co už? Jdu si pro tu odměnu. Jasně. Ještě jednou díky. Nabídky se jen hrnou. A prodá ti o tak šeft? To nevím. Ale jestli to takhle půjde dál, nebude mít ani na chleba. Říkal jsi, že můžu mít ten Vítkův kyrys a pár grošů navíc k tomu. Jistě. Držím své slovo. Tady máš. Díky. Naschle. Tak, Vokáš. Co pak si mi tady... No? Kyrys. Dobrý, 13 000 peněz mám, to jsem docela boháč, ne? Takže tak. Splnili jsme jeden side quest. A teď se můžeme vydat do Ratají. No a vezmeme to zase šturmem. Takže jedeme na jeho východ. Jo, jsem dal nějaký trouba. Pardon za to, ale nějaký trouba tam dal vozej přímo tam, kudy by normální člověk jezdil s koněm a skákal. Ne, vidže ne. Co dělá tohle houští tady? Je tak hloupý. Tady potok. Ten musíme někde přebrodit. Ale kde? Jak by to nešlo, když jsou ty kameny? Tak, znova potok a znova kameny. Kdy to jedu? Jsem dělal jenom takhle.
tak doufám, že si užijete projížďku lesem a loukama a řekou. Jo, je to právě hloupý, aby udělal rychlé cestování. Jenomže nechci, aby jsem se tam dostal za úplný tmy. Takže to beru takhle nejkratší cestou. Ty vada, teď on tady zbuchnu, ne? Tak tu jsem šel s tím kumánem, ne? Tady. To už jsem uratají, to je to. Že jo? No jo, to si pamatuju. Tady to už známe. Tam dále na obzoru vidíme hrádek. Dostává zabrat. No a já se možná stavím u Teresky. Co? Když jsem tady dole. Řeknu jí o svých úspěších ve světě. No, zavři mě před nosem, to víš, že jo. Mazej. Kde je Tereska? Tady odpočívá. Přišel jsi mě snad. Mám něco co... No dobře. No to není všechno, kvůli tomu jsem nepřišel. Zajímalo. Co si myslí? Je ze slavné. Kdo je ten? Ve skutečnosti. To je všechno. Nechceš zajít. Moc ráda. No a čas neutíká. S Tereskou čas neutíká. Jak mám furt tu masku. A jak na mě kouká. Ach jo. Trošku větší loading. Mimochodem, když jsme u toho loadingu, doporučuju na YouTube, najděte si kanál loading.cz. Spiro a Marty tam hrají obvykle každý den, kromě středy. A to hraju já samozřejmě. Tak každý den tam hrajou od 8 hodin různé hry. Většinou staré, ale i nové, a mají i takový speciální úsek ke konci, který mu říkají addon, kde hrajou nějakou hru, která stojí za to, aby o ní člověk věděl, ale na kterou asi nemají úplně čas jí zahrát celou. Takové malé reklamní okénko. Pokud se vám líbí moje streamy, nebo tady moje offline vysílání, tak si myslím, že by se vám mohl líbit i loading.cz. Zase doma. Uvidíme se ještě někdy? Jasně. Stav se. Tak, srdíčko máme na max. Uložím, protože nevím, jestli se mi to uložilo. Jsem si nevšim. A vyjedeme nahoru.
Nebo pojedeme nahoru, podíváme se. Ztráty a nálezy. Průzkum dolů. Tak se podíváme na tu faru. Jestli tam budou mít ještě otevříno. Stráž. Vejsku, doufám, že jenom štěkáš, ale že nekoušeš. Klíč od kůlny. Fakt, že to je nějaký předmět, akorát, že ten určitě nepotřebuju. No dobře, tak to jsme podnikli. Teď se jdeme podívat na Pirkstein. Vlastně můžu spát na Perkštejně, že jo? Tady máme naši vlastní komůrku. Tak, průzkum dolů. To by já švejfar. Tak, tady si můžu sednout. Možná bude opatrovejš. Jdeme opatrovejš. No, tak tady není. Tady taky nikdo není. No, tak je asi opatrnější v tom případě. Tady by mohl být ptáček, ne? Tak si pokecáme. Jsem rád, že si tak... Co se děje? Strýček, pan Hanuš si nás zavolal. Obávám se, že mi zas hodlá promlouvat do duše ty jeho moudra. No nic, jdeme. Jak? A co já s tím? No jen se nedělej, jedeš v tom se mnou, od té nehody na lovu. Dobře, tak asi můžeme vyrazit, ne? Čím dřív to bude za náma, tím líp. Dneska ne, Strida už bude spát. Přijď zítra, snad bude mít dobrou náladu. Jasně. No aspoň, že tak. Tak. Dneska ne. Jasně. Dobře, za ptáčkem se vydáme pozdějc. Když chrápe, strýc. A já to zkusím ještě jednou tady. Nebo je možná úplně dole. Hele, odhneď je jasný. Co jsem o něm zaslechla, tak je to prej pěkný škůdý. A co je? Čekaj, tady jsem ale už byl přece. Tak si plnou na hradském kobylu. Dobrá práce, Indro. Děkuji, pane. To jsme taky vlastně hledali.
Řekl bych ti, aby ses odpočinul, ale bohužel od tebe potřebuji ještě jednu věc. Poslouchám. Ježek s námi odmítá mluvit a dožaduje se jen tebe, bastard. Mně? Přesně tak. Normálně bych poslal pana Bernarda, aby z něj pravdu vytloukl, ale řekl jsem si, že jestli po rozhovoru s tebou tolik prahne... Zkusím z něho něco dostat. Kde je? Je zamčený v žaláři na rychtě. Pan Bernard ti dá klíče. Dobře, pane. Takže tady máme další pokračování. To už dneska nestihneme. Tak já to zkusím načíst. Třeba se tam dostanu. Jestli tam teda Racek půjde. Ale a jsem tu. No koukáš, co? Zpátky. Zpátky se dostanu, dobrý. Chvála Kristu. S čím jsi přišel? Jsem tu kvůli dolu. Dobrý. Co všechno jsi zjistil? K tomu jsem se vlastně ani nedostal. Narazil jsem tam na něco horšího. Co se stalo? Nemoj a jeho banda tam kradli stříbro. Šelma jedna. To jsem si mohl myslet. Přivedl jsi ho? Chtěl jsem, ale nešlo to. Nechtěl uhořet, tak mě zkusili zabít. Dobře, že se jim to nepovedlo. Ale s takovou se teď nic nedozvím a... No jo, co se dá dělat? S Bohem. Tak jo. To by bylo. Koukám, že vedlejší questy... Už jich máme jenom pár. Klášterní knihovně. No, to bych možná mohl udělat příště. A pak si ještě máme vyzvednout klíč pod cely a promluvit si s Ježkem. Ale to všechno si už necháme na příště, protože se nám nachýlil konec dnešního vysílání. Takže já vám moc krát děkuju, že jste tady byli, že jste vydrželi až do konce a budu se těšit zítra. Mějte se a čau.